Pane Pilný, co vidíte jako největší problém v české politice a jak byste ho chtěl řešit? Tak já myslím, největší problém je ten, že ta politika spadla trošku na dno. Kdy to měla být veřejná služba občanů a veřejnosti a to nějak nezbylo ani zdání, takže určitě nejdeme do politiky proto, aby jsme to změnili. Nejdeme tam ani vylepšit rodinný rozpočet, aby se tam zviditelnit, ale chceme prostě něco udělat pro tu zemi a pro občany. První moje otázka je taková, jaký je podle vás výše státního rozpočtu České republiky? Státní rozpočet bude něco kolem bilionu. Další otázka je, jak je vysoká minimální mzda v České republice, ta hrubá tedy samozřejmě. Tuto otázku miluje pan Babiš. Minimální mzda se má teďka zvýšit, takže otázka je, jak to ti vítězové vole popraví, ale bude to kolem 8 tisíc korun. Dokonce jsou šílené plány zvýšit na 12 tisíc, což si myslím, že ta strana, která to navrhuje, udělá pro to, aby doplnila ty vlaty, co budou jezdit za darmo těmi nezaměstnanými. Další otázka je, kolik je v České republice legálně pobývajících cizinců? Legálně. Aspoň zhruba, ano, legálně. Je to oficiální číslo? Tak já bych řekl, že jde co kolem okolo 100 tisíc, ale říkám, legalita je velká otázka, ale v skutečnosti je pravděpodobně víc. Pravidelně se hlavy státu a premiéři potkávají na evropské úrovni, v takové instituci Evropské unie. A moje otázka je, jestli víte, která to je? Myslím, že je Vyšehradskou. Myslím v instituci Evropské unie. Evropské unie, no tak ty se potkávají velmi často v Bruselu, buď je to zasedání Evropské komise, nebo je to setkání všech vlastně předsedů vlády Evropské unie. Jak se přesně to setkání jmenuje, to nevím. Summit něčeho. Jak je rozdíl státní moc v České republice? Státní? Státní moc tady zastává vláda, měla by být kontrolována dvěma komorami parlamentu. To je rozdělená na takové branže a na to já se vlastně ptám, možná to nepokládám úplně přesně tu otázku. Ona je státní a veřejná správa, že? Státní správa to jsou prostě úředníci, kteří jsou vzniknou nějak po volbách na základě koncensu těch politických stran, které to vyhrávaly, a pak je veřejná správa, to jsou krajské a municipální volby. Já možná nepokládám tu otázku přesně, spíš možná zní, jak je rozdělena státní moc v České republice, jak je rozdělena, na které oblasti. Tak ve skutečnosti státní moc tady ovládá jiné oblasti, to bylo pravděcko. Vlastně myslíte ministerstva, rezorty? Ne, já myslím, že jsou třeba soudy. Je to nějak rozděleno podle těch částí. Dobře, tak potom soud, doufejme, nezávislé instituce, což jsou soudy, které jsou nějakým způsobem volány. Pak je taková celá řada institucí, jako je antimonopolní úřad nebo nejvyšší kontrolní úřad, ale který by měly být teoreticky nezávislé, ale jsou nicméně dovolení parlamentem. Další otázka je taková, zdali víte, kolik má česká armáda tanků? Tak to sice přesně nevím, ale vím, že záloha české armády, to jsou takový lidi, kteří to mají dobrovolně, tak ty měli 33 tanků a to je víc než kolik má česká armáda, takže zapomínám si, že to číslo je nižší. Víte, kolik je mešit v České republice? To netuším, ale řekl bych, že jich mohlo být kolem 20 nebo 30. Kdo vyhlašuje válečný stav zase v České republice? Ano, válečný stav by měl vyhlásit prezident, protože to je taky nejvyšší. A jak se vyhlašuje, co musí proběhnout, aby mohla být vyhlášena válka někomu? Tak to by měl pravděpodobně neustále, určitě to musí schválit parlament, a už je to věcí prostě exekutivy, prezident to musí vyhlásit, když ten parlament se vyhlásí. Kolik poslanců nebo senátorů tvoří ústavní většinu? Ústavní většinu stojí 120 poslanců nebo senátorů. Kolik je průměrná mzda ve vašem kraji, tedy v Královéhradeckém kraji, za který kandidujete? V Královéhradeckém kraji je průměrná mzda kolem 16 tisíc. A kdy byla založena strana, za kterou vy kandidujete? Strana to se jmenuje ANO 2011. Pardon, nebo hnutí, abych byl přesný. Hnutí, ano, hnutí se jmenuje ANO 2011, takže vzniklo v roce 2011 ta oficiální struktura, registrace a těch lokálních proběhne. Česká armáda si pronajala nadzvukové letouny Gripen už v minulosti a teď se vlastně byla dojednána další smlouva na ty Gripeny. Víte, jestli to byl pronájem nebo koupě a na jak dlouho zhruba byl? Ten první pronájem, nebo ten druhý. Ale teď mluvím o tom novém, o tom, jak pokračuje ta smlouva. To netuším, protože podle mého názoru ani ještě nebyla finálně podepsaná. Stále se o ní ještě jedná, ještě pokud jim taky nebylo. Podepsaná není, ale jedná se tam o prodloužení pronájmu.
upřímně řečeno, úplně přesně nevím, co ty gripy potřebujeme, ale asi musíme dělat. Takže jenom máme Estonsko, Island. A myslíte, že by, jakoby, to už je možná otázka trochu bokem, ale že by česká armáda neměla mít na zvukové letectvo? No tak vzhledem k vlastní obraně ne, ale protože jsme součástí NATO a tam prostě se musí stát nějak podělit o to, nějakým způsobem se bude bránit, takže my musíme přispět a když těch pár letovů asi tady zřejmě jenom musíme, protože Estonsko nebo Island není pravděpodobně nemá. Moje úplně poslední otázka je, kolik je oprávněných voličů v Královéhradeckém kraji, za který kandidujete? To znamená, kolik lidí má volební právo, které vy můžete usilovat o jejich hlasy? Dobrá otázka, volí se tam 14 poslanců, to znamená, že by těch oprávněných voličů bylo tak něco přes milion. Přes milion, to určitě. Tak to jsou všechny otázky a děkujeme za váš čas.